EECP má 3 charakteristické akutní účinky na srdeční funkci. Za prvé, protože vytvořený retrográdní aortální krevní průtok nastává ve chvíli, kdy je srdce ve fázi relaxace, v přesném okamžiku počátku diastoly dochází ke zvýšení koronárního perfuzního tlaku a průtoku. Za druhé, protože tlak působící na cévní řečiště spodní části těla je uvolněn těsně před srdeční kontrakcí, nastává okamžitý pokles periferní vaskulární rezistence, což vede ke snížení afterloadu. Za třetí, kombinace účinku sníženého afterloadu a zvýšeného žilního návratu má za následek zvýšení srdečního výdeje bez zvýšené srdeční spotřeby kyslíku. V případě, že se v koronární tepně vytvoří stenóza nebo obstrukce, myokard zásobovaný touto tepnou a související vaskulatura se stávají ischemické a můžou se stát nekrotické. U pacientů s anginou pectoris, kteří absolvovali EECP, se prokázalo klinické zlepšení, spočívající ve zvýšené kapacitě zátěže s menší ischemií. Mechanismus účinků tohoto klinického efektu je, že zvýšená koronární perfuze, která vychází z retrográdního průtoku krve způsobeného EECP, podporuje rozvoj kolaterální revaskularizace. Když je průtok krve v koronární tepně snížený, vzniká tlakový rozdíl mezi normálně prokrveným myokardem, označeným P1, a ischemickým myokardem, označeným P2. Během EECP se může vrcholový diastolický tlak zvýšit na 150 mm rtuti nebo více, čímž se zvyšuje tlakový rozdíl. Tento zvýšený perfúzní tlakový rozdíl podporuje tvorbu nebo rozšíření kolaterálních cév v myokardu, zvrátí ischemický proces a má za následek pozorované zlepšení.